stojí pan Pavel Kosík z vinařství Kosík. Nacházíme se v Brdonicích, což je obec, která spadá do slovácké podoblasti. A já zase rovnou začnu obligátně tím, čím jste specifičtí, co je vlastně vaše taková raritka, nebo čím byste se specifikovali pro toho zákazníka nebo pro návštěvníka? Tak, kolumy. Ve vinařství patří 26 hektarů vlastních vinic, působí na 8 hektarů krátkových, ale gro je v tom, že z těchto 26 hektarů vinohradů máme 7 hektarů interspecifických odrůd, bílý odrůd, tam je 6 různých odrůd, které děláme už asi 10 let, zaměřujeme se právě na tyto rezistenty a je to taková dominance a zvláštnost vinařství, protože asi neznám vinařství, které mají tolik bílý odrůd najednou. A jsou to vína, která vyrábíme, pro zákazníky jsou oblíbená, vína sbírají úspěchy, ať už na mezinárodní nebo na domácí scéně, takže to si myslím, že je taková trošku zvláštnost tohoto vinařství. Máme tady kolem své krásné vinice, opravdu jako nádherné výhledy. Chci se zeptat vás, jaké období vás nejvíc baví v té vinice, co máte a Mě samozřejmě baví nejvíce podzim, kdy mi dozrávají hrozny, vybarvují se bobulky, vinohrad je krásně barevný. A můžu chodit, ochutnávat, můžu pracovat s tím hroznem. To je pro mě takové nejpěknější období. Samozřejmě mám rád jaro, mám rád léto, mám rád podzim. Ani zima není špatná, ale prostě ten podzim je pro mě takový, to je vrchol roku pro mě, takže ten mám asi nejraději. Co vás přivedlo k tomu, že vinaříte? Je to vlastně rodinná tradice. Jako dítě jsem musel pomáhat vinicích rodičů už v 90. letech. Ten se potom vrhnul na vinohradnictví a vinaření po roce 2000, chtěl přestat. Bylo mi to líto, ale jsem druhou mém času. Tak jsem si říkal, že zkusím navázat na původní tradici, vybudovat něco nového, lepšího. Tak poslední 20 let budu toto vinařství, které se nahradí. Co byste dělal, kdybyste nebyl vinařem? No, kdybych nebyl vinařem, no, bych práci, kterou dělám, protože vinařina je pro mě velký koníček, který mluví, ale hlavní práce, kterou dělám zraně na první, je medicína, jsem lékař a už 34 let se věnuji pacientům z nižších ovocích a to bych dělal, až tak bych dělal dál. Takže v prvnici, když je? Prvnici, a prostě se když je někdo nemocný, tak... Epidemie, tak se to řeším. Tak se to řeším, ano, samozřejmě víno je určitě i lék, takže já malých dávkách doporučuji. Ideální, že věc. Ve velkých dávkách je kritisu, takže jo, lékař to opravdu to, co mě taky baví, tak jako tady naři rád, lékař. Ideální, víno s rukou. Lékař, že jo, nějaká dávka. Jaký byste nám řekl nejpikantnější nebo nejzajímavější nebo nějakým způsobem pro vás osobitý zážitek, který zvinařství? Ten zážitek z toho okolnosti se váží k místním, na kterém se tady vyházíme a sudím, které se díváme. Před lety jsem chystal červené vína na výstavu a to tak, že jsem vlastně vypážoval různé sudy Frankovky, Herčín, který jsem tady měl. Ta poměr jsem zadal manipulantovi, aby mi tedy vino připravoval na to výstavu. Ta Frankovka, kterou jsem takto připravil, se shodou podností stala šampionem červený vín na vinaři roku před lety. Přišla objednávka na velké množství lány na tuto Frankovku a já jsem si uvědomil, že vlastně už si nepamatuju přesně kupáž, jak to bíhala, jestli si kupáž nepamatoval. Takže jsem musel jen převzít ocenění, ochutnat vlastní víno, které jsem měl na výstavu, v noci přijet zpátky a po půlnoci tady další 2 hodiny oni jdou hledat poměr, ve kterém jsem to víno připravil, když jsem to měl pořád ještě kusem. Víno jsem připravil, dal jsem na další výstavu a zkoukolenství se i to další víno dostalo do salonu červený vín, takže asi se pár kupáž potom povedlo. Ale bylo to opravdu takové lehce stresující a zajímavé. Noční hladání poměru. Noční hladání poměru.